it's hard to take for divorces I can pay. And then I saw you standing there. I've been looking for someone, I've been looking for so long. Don't know where to start.
Společnost Imagina dnes představila veřejnosti svůj dlouho očekávaný projekt V-Mail. Jeho hlavním cílem je učinit člověka šťastnějším. Jádrem projektu je možnost vytvoření a naprostého přizpůsobení si virtuálního přítele či přítelkyně. S vámi vytvořený společník s vámi pak bude komunikovat přes internet, mobilní telefon či jiné komunikační technologie. Dnes máme to štěstí, že do studia přijal pozvání marketingový ředitel firmy Imagina, pan Daniel Čech. Dobrý den, pane Čechu. Mohl byste nám krátkosti představit váš nový produkt? Dobrý den. Opravdu se lidé potýkají s nezhodami, které provázejí komunikaci s jejich blízkými. My ve společnosti Imagina jsme se rozhodli tento problém řešit z druhé strany tím, že umožníme uživatelům vyrobit si svoje blízké přesně podle toho, jak si jim vyhovují. Jak jste už před chvílí zmínil, náš program V-Mail umožňuje vytvořit si virtuálního společníka, se kterým potom může uživatel vést komunikaci přes internet nebo mobilní telefon. V průběhu používání se V-Mail vyvíjí a postupem času se stává jedinečným interaktivním společníkem, který je uživateli schopen nabídnout mnoho radosti a uspokojení. Zatím je bohužel jedno zásadní omezení. Váš přítel zůstane pouze ve virtuální realitě. Jsem však přesvědčen, že s postupem času se i toto podaří překonat.